Takže ahoj, rád bych vám představil projekt Honda Prelude Evo 2. Teď ty parádní videa můžeme dělat díky kamerovna.cz, která dodala GoPro. A já bych to dneska proběhl jenom narychlo a od vás v komentářích bych chtěl vědět, co by vás zajímalo a o čem udělat nějaký rozsáhlejší video. Takže máme tady laminátovou kapotu, váha odhadem tak 2 kg. Jsou vlastně rozšířené přední blatníky. Je tady u něj takovýhle prolis na odvod tepla od brzd, závodní zrcátka, makrolony, jak dveře, tak boky, tak zadek. Je vlastně rozšířený zadní lem. Kompletně se vyřezaly dveře. Je tady jenom plastová deska, takže dveře jsou krásně lehký. Včera jsme dodělali nohy na křídlo, takže tady máme 160 cm laminátový křídlo, teda laminátový karbonový. Zámky kufru, vyřezaný nárazník, vyřazené 4VS, natáčení zadní nápravy, uvnitř vlastně zůstala jenom sedačka řidiče. Tady mám rozpracovaný panel na přídavné budíky, plus někde tady v těch místech bude potom panel s vypínačema, launch control, druhá Sahara a ještě něco, jo, stěrače, protože se zrušily páčky pod volantem. A dneska jsem rozpracoval novou podlahu vzadu, protože se vyřezávala rezerva. Máme tady vlastně karbonový šíbr, jenom záslepku. Takže to vypadá nějak takhle. Tamhle máme přední nárazník, vykitovaný poprvé, takže musím na hrubo vybrousit, pak na čisto vykitovat, může jít do plniče. Máme tady mřížky a tak dál. Takže hoďte do komentáře, co by vás zajímalo, a pokud ještě nesledujete, tak tam dejte odběr, ať to má větší dosah, a budu se snažit dávat reporty ze závodů a všechno okolo toho. Tak čau.